Oprava vozovky zastaví řidiče ve Ždánicích na Kyjovsku. Správa a údržba silnic Jihomoravského kraje tu rekonstruuje silnici druhé třídy číslo 431. Ta je přitom zcela uzavřená, takže cesta ze Ždánic do Bučovic se protáhne trojnásobně. Místo necelých 10 minut trvá i více než půl hodiny. Povrch silnice byl ale ve špatném stavu a jeho oprava tak byla nutná. Silnice 2431 vykazovala různé druhy poruch, jako hloubkovou korozi, vysprávky, výtluky, různé druhy poruch jako trhlin. A proto jsme zadali diagnostický posudek, který teda navrhl formu opravy vyfrézováním 120 mm asfaltového souvrství, následně lokální sanace ještě těch asfaltů níž, plus sanaci trhlin, sanaci krajů a následně pokládkou dvou vrstev asfaltu. Aby byla oprava co nejrychlejší, probíhá za úplné uzavírky celé silnice. Výjimku mají jen linkové autobusy a samozřejmě vozidla integrovaného záchranného systému. Firma, která uspěla ve výběrovém řízení, díky tomu zvládne práce mnohem rychleji a ukončí je nejpozději 15. prosince. V případě dobrého počasí, ale ještě dříve. Součástí toho bude ještě samozřejmě napojení komunikací, sjezdů, vyčištění příkopu, propustku, zřízení vodorovného dopravního značení, svislého vodorovného značení a podobně. Jihomoravský kraj navazuje touto stavební akcí na již dříve realizovanou rekonstrukci téže silnice přímo ve Ždánicích. Zaplatí za ní necelých 15 milionů korun. Opravovaný úsek silnice měří jen 2 km a 300 metrů. Začíná na konci intravilánu městy se Ždánice a končí na hranici jeho katastru i bývalého okresu Hodonín v lokalitě Červený kříž. Objížďka má za to 30 kilometrů, aspoň pokud jedou řidiči přímo ze Ždánic. Vede po dvou komunikacích, kterými míří auta z Kyjovska a Uherskohradiska do Brna. Nejdříve po silnici 1/54 přes Archlebov, Žarošice, Níškovice do Slavkova a odsud po velmi frekventované silnici 1/50 přímo do Bučovic.